Největší událostí ve většině měst a obcí na Slovácku jsou hody. V Uherském Brodě je ale více než nahrazuje růžencová pouť. Výjimečná je nejen množstvím stánků, pouťových atrakcí, bohatým programem a vysokou návštěvností. Jedinečné je především trvání její tradice, která sahá až do 13. století. Podle legendy související i se založením města prosila Zemanka z Velenova panu Marii, aby jí dala syna. Ta ji vyslyšela a žena na oplátku postavila kapli tam, kde našla růži kvetoucí ve sněhu. Místo se stalo cílem mnoha prosebníků a jeden z nich, uherský král Ondřej I., na něm nechal vybudovat kostel, kterému vévodil dar byzantského císaře. Obraz Bohorodičky namalovaný prý evangelistou Lukášem. Myslím si, že je velmi krásné, že se tato tradice uchovala až do dnešní doby a je vidět, že lidi tato tradice stále oslovuje, protože opravdu spousta lidí se na tuto pouť těší a je to kolikrát jediná příležitost potkat známé, které člověk neviděl rok, možná i více. Hlavní nedělní bohoslužby i dalších částí programu se účastnili také starostové partnerských měst. Přidali se tak k tisícovkám poutníků, které od loňska láká do města i bohatší hudební program. Ten se tradičně konal ve sportovní hale, v minulém roce se ale rozšířil i na Masarykovo náměstí. Na něm se vystřídali country i rockové kapely s folklorními soubory. Cílem bylo trošičku to rozvolnit a dostat ty lidi i na Masarykovo náměstí, které bývalo volnější, takže se tam umístili i atrakce pro děti a stánkaři a tím programem jsme chtěli ty lidi tam přilákat, zajedno, aby si odpočinuli, aby si poslechli a aby se ta pouť tak jakože i do toho opravdu centra víc rozšířila a podařilo se nám to. V loňském roce, kdy jsme to poprvé uskutečnili v takovém větším rozsahu, tak se to setkalo s poměrně velkým ohlasem, takže jsme se snažili v letošním roce to zase vylepšit, poučit se z případných nedostatků, které byly v loňském roce, takže věřím, že návštěvníci budou spokojeni. Během tří pouťových dnů vystoupila ve městě celá řada účinkujících, od skupin, jako jsou No Name nebo Krejzon přes Reflexy až po jeho českou muziku. Skutečně unikátní byl ale páteční večer v Domě kultury. V rámci programu s názvem Kořeny folkloru bez hranic se představil soubor Olčava, Jakub ze zdejšího gymnázia J.A. Komenského a jako host švýcarské folklorní uskupení Trachtengruppe Kerns. Ve Švýcarsku toho folkloru až tak moc není, takže je to takové spíše vzácné spojení, že sem ten švýcarský soubor přijel. Oni pochází z oblasti teda Kerns a to je ta salašnická oblast a právě, že i včera večer jsme se dozvěděli hodně zajímavého právě o salašnictví, které tam pořád je aktuální a živé, i když trošičku v modernější podobě. Nejhlasitěji o sobě dali členové souboru slyšet hned na začátku svého vystoupení. Zvonce zdaleka nejsou jen rekvizitou. Ty zvonce se opravdu dávaly kravám na krk, když odcházeli na pastvu, na ty salaše, protože to byla taková slavnostní událost vlastně té obce nebo té oblasti. No pak se jim teda, oni teda hrdě nesli ty krávy, ale pak se jim teda vyměnili za menší. Během růžencové pouti si zkrátka mohli vybrat ze skutečně široké nabídky všichni. Uherský Brod tak byl o víkendu místem zážitku kulturních, duchovních i čistě světských.